Redakce Informuj.cz opět přináší výběr toho nejlepšího z kultury. Neviditelná výstava v Praze v dubnu oslaví 7. narozeniny a chystá bohatý doprovodný program. A co se můžete těšit, se dozvíte po následujícím přehledu kulturních akcí. Mladší z bratrů Gallagherů Noel vydal minulý rok novou desku Who Built the Moon. Tu přijede představit do velkého sálu pražské Lucerny 14. dubna. Vstupenky na pražský koncert Imagine Dragons vyprodali fanoušci během několika minut. Američané, kteří minulý rok nadchnuli návštěvníky Colors of Ostrava, se do Česka, konkrétně pražské O2 Areny, vrátí 16. dubna. V dubnu do Prahy zavítá rovněž americká rocková formace 30 Seconds to Mars. V jejíž čele stojí Jared Leto. Hity jako A Beautiful Lie nebo This Is War rozezní 19. dubna Tipsport Arenu. Povaliči z kaváren, do polí a továren. Ozývá se v poslední době nejen z Hradu, ale i na prknech Švandova divadla. Nové představení Pražská kavárna slibuje divadelně i artisticky pojatý společenský dialog nad šálkem kávy. Otázkou zůstává, jestli bude kyselá nebo hořkosladká. Kamarádky Telma a Selma se vydávají na cestu na poslední mužské teritorium, ale představovali si to tak trochu jinak. A studium Rubín uvádí inscenaci o přátelství, emancipaci a současném chaosu normální lásky. Čeká vás příběh plný zvratů, které rozhodně nechcete vysvětlovat policii. Soudruh je mrtev a žije soudruh. Britsko-francouzská komedie Ztratili jsme Stalina si cestu k divákům v Moskvě jen tak nenajde. Boj o moc po pádu velkého vůdce není žádná legrace. Kouká z něho totiž gulag. Válka z největších čeká snad všechny hrdiny komiksového studia Marvel. Avengers se přesně po 10 letech konečně střetnou s nejhorším padouchem ve vesmíru, šíleným titánem Thanosem. Ten po selhání služebníku přichází na zemi osobně, aby zkompletoval magické kameny nekonečna. 35 českých a zahraničních galerií se zúčastní veletrhu současného umění Art Prague, který ve dnech 10. až 15. dubna hostí Klamgalasův palác v Praze. Návštěvníci zhlednou díla jak renomovaných jmen, tak i příslušníků mladé generace, kteří budou bojovat o cenu Art Prague Young Award. A kontroverzní výstavu skutečných nahých žen můžete naposledy navštívit v Pražské galerii Tančící dům od 17. do 21. dubna. Každý výstavní den se zde svlékne 13 nových modelek. Kromě toho uvidíte i zakázaná díla fotografa Petra Jedináka, který zvětšňuje ženské orgazmy. Vrátili jsme se do neviditelné výstavy, která brzy oslaví 7. výročí svého vzniku. Na co se návštěvníci mohou těšit? Rádi bychom vás pozvali na 7. programu s neviditelnou výstavou. Připravili jsme pro vás koncerty, právě jsme vernisáže, můžeme vás pozvat na zajímavou besedu s nevidomými rodiči a děti můžeme pozvat na zajímavou bojovku. Já se musím osobně těšit na promítání filmu pro nevidomé a pro nevidomé. A zajímavé na tom je, že filmy jsou promítány s audiovizuálem a nevidomí tady ví, co jsou to obrazy. Nezapomeňte se pochlubit, na co se těšíte vy. Krásné jaro přeje váš kulturní rozcestník www.informuj.cz.